informace ještě pro vás. Pravděpodobně, protože už nebude světlo, se nestihne odjet závodní paralelní závod. Čili toto pro vaše pobavení opravdu pravděpodobně je to poslední, co se pojede. Takže si pojďte zazávodit všichni, kdo ještě nejel, protože z časových důvodů i z důvodů dnešních havárií bohužel ten čas utekl víc, anebo rychleji než obvykle, než jsme počítali. Takže paralelní vyřazovací jízdy nebudou. Tady celkové hodnocení bude počítáno z vašich jízd, z vašich měřených úseků, které jste jeli celé dopoledne plus potom kousek odpoledne. Nezlobte se, bohužel nešlo to jinak. Já myslím, že každý rozumný člověk by tady to měl pochopit. Důležitý je, že se dneska nikomu nic nestalo zatím. A doufám, že ani nestane. Každopádně uvidíme, jestli přijde o cigáro nebo ne. Proč? Šlapti na to, já nesmím přijít o cigáro. Takže kdo šel proti mě s tou sáskou, tak ty cigarety mi se potom říte dát. Děkuju. Čtveřici aut na start, protože druhá z dvojic nám právě projela cílem. První čtyřka, vlastně dvojka, druhá dvojka dohromady čtyřka. Tak momentíček, ještě počkáme. Auta opouštějí, ještě neopouštějí, ale postupně se k tomu chystají a právě nyní opouštějí autodrom a můžeme jít na to.